Frenštát připraví pravidla pro prodej městských bytů. Zastupitelé rozdělili 1 000 000 korun formou mimořádných dotací. Knihovna připravuje první burzu knih. Hezký den, vítejte u posledního zářijového zpravodajství z Frenštátu pod Radhoštěm. Město je majitelem bezmála 1000 bytů. O jejich možném prodeji, stejně jako o výši nájemného, jednali zastupitelé na svém minulém zasedání. Během následujících měsíců chce město formulovat a schválit pravidla prodeje. Už teď je jasné, že prodávat se budou pouze celé bytové domy. 19. září se zastupitelé Frenštátu pod Radhoštěm zabývali otázkou bytového fondu. Město už má za sebou 4 vlny privatizace bytů. Více než 900 jich má stále ve svém vlastnictví. Já si taky myslím, že 1000 bytů nebo téměř 1000 bytů v majetku města je příliš a že bychom se měli tím vážně zabývat. Bychom si měli nechat sociální byty a s těmi ostatními bychom měli něco udělat. Nejprve je nutné vytvořit pravidla, která by odpovídala platné legislativě a která by vůbec umožňovala část bytu z majetku města někomu odprodávat. Zastupitelé se shodli na tom, že pokud se budou byty prodávat, pak jen po celých domech. Abychom se vyhnuli situacím, které jsme teď v uplynulých letech museli řešit, kdy třeba byl jeden zbytkový byt, o který nebyl zájem, byl tam neplatič a podobně. Kromě podmínek prodeje diskutovali zastupitelé i stávající výši nájemného. Podle některých by se město mělo chovat tržně a nízké nájemné zvýšit. Výše nájemného dělá ve městě něco přes 38 korun na čtvereční metr. U standardního bytu jsou nájmy i nižší, v bytech sociálních, v domech zvláštního určení a jsou nájmy i vyšší. Na nájemném vybere město zhruba 22 milionů ročně, což pokrývá náklady na provoz, údržbu a zhodnocení bytů, ale nevytváří žádný zisk. Přesná pravidla pro prodej městských bytů by měla být schválena do konce března 2014. Téměř 2,5 milionu korun přidělilo letos k dnešnímu dni město formou dotací do oblasti sportu, kultury a sociální oblasti. Na posledním zastupitelstvu rozhodovali jeho členové o rozdělení více než milionové částky z loterií a jiných sázkových her. Grantový systém města se od letošního roku rozšířil o mimořádné dotace. Na zářijovém zasedání rozhodovali zastupitelé o rozdělení více než 1,5 milionu korun. Mimořádné dotace jsou dotace, jejichž zdroj krytí jsou vlastně příjmy z výherních hracích přístrojů a jiných podobných loterijních a sázkových her. Z těchto příjmů vyčlenilo město 670 tisíc na opravy sportovních zařízení. 1 010 000 rozdělilo mezi žadatele, kteří si o finanční podporu požádali v minulém období. Bylo to 10 žadatelů, z toho 8 žadatelů bylo z oblasti sportu a tělovýchovy, 2 žadatelé z oblasti ostatních. Více než 500 000 přidělilo město tělovýchovné jednotě, necelými 200 000 podpořilo SK Beskyt a 150 tisíc vyčlenilo jako příspěvek na rekonstrukci kostela. Zatímco žádosti sportovních organizací přijímá město jen do konce února, ostatní mohou o dotaci požádat kdykoliv během roku. Pro organizace z ostatních oblastí není určený stop stav pro přijímání žádosti, můžou podávat žádosti během celého roku. Buď požádají o dotace řádné, a nebo o ty mimořádné, jsou na to určené formuláře. Formulář pro požádání o mimořádnou dotaci je jednodušší. O dalším přidělování mimořádných dotací bude město rozhodovat v okamžiku, kdy jejich výše v příjmové oblasti dosáhne 400 tisíc korun. Pravděpodobně se tak stane ještě v tomto kalendářním roce. Už po 17. bude první říjnový týden vyhlášen týdnem knihoven. Motem letošní celostátní akce je S námi jen all inclusive. Nadstandardní služby nabízí v tyto dny také Frenštátská knihovna. Kromě amnestie na upomínky za pozdě vrácené výpůjčky připravuje burzu knih. Úplnou novinkou je pak mini knihovna pro registrované i neregistrované čtenáře. Týden od 30. září do 6. října je věnován knihovnám. Ve Frenštátě pod Radhoštěm připravili na tyto dny burzu knih určenou k nákupu i prodeji. Chceme vyzvat občany Frenštátu a okolí, aby knihy, které mají doma nadbytečné, přinesli, nabídli je jiným lidem, kteří by si je vzali nebo za symbolickou cenu 1 korunu koupili. Ke koupi budou na burze i přebytečné svazky z depozitáře knihovny. Za pouhou korunu tak mohou čtenáři obohatit svou knižní sbírku
o naučnou literaturu, pohádky, detektivky i dívčí románky. Další knihy najdou kolem jdoucí v nové miniknihovně, inspirované zahraničím. Je to ve všech světadílech, v Americe, v Kanadě, v Africe. V podstatě je to princip, no princip toho je takový, že občané se mohou půjčit knihu a zase ji tam vrátit, nebo zase podobně jako na té burze přinést svou knihu a nechat ji tam k půjčování pro jiné. Tuto službu nabízí knihovna zcela bezplatně. Knížky si tímto způsobem může půjčit každý zájemce bez ohledu na otvírací dobu knihovny. Chceme, aby tam byl stále nějaký sortiment těch knih nabídnutý, a jak pro děti, pro dospělé. A princip toho všeho je vlastně takový, že si tu knihu mohou půjčit i nečtenáři, takže v podstatě do knihovny chodí jenom registrovaní čtenáři, ale tuto knihu venku si může půjčit kdokoliv. Týden knihoven přinese také čtenářskou amnestii. Všem, kteří v této době vrátí vypůjčené knihy, budou prominuty poplatky za upomínky. Dnešní zpravodajství z Frenštátu pod Radhoštěm je u konce. Na to další se můžete těšit zase ve středu. Do té doby na viděnou.